Čau. Čaute. My vás vítáme u dalšího tréninku, trénink číslo 5. A v tomhle tréninku se dozvíte... Jak dělat roli. Jak dělat roli, ale roli trošku jinak. Jo, budou tam různé variace, což znamená nějaké způsoby provedení toho rolu. Bude to docela pokročilejší, takže pokud se fakt nebudete cítit, tak to radši neskoušejte. A potrénujte rola. Potrénujte rola. Důležitá věc, rola už jsme dělali na tréninku, jenom ho rychle potom zopakujem. To je asi vše. Ale kdyby vás to zajímalo víc třeba, tak jsme točili stream, nebo David točil stream s Kubou, tak když tak se podívejte na náš Facebook, na oficiální Facebook a najděte to ve streamech. Přesně. Tam určitě najdete hodně těch variací, ale tady si je můžeme lépe vysvětlit. Jo. Jestli neumíte rol, tak na Facebooku jsem dělal i já přímo stream, jak dělat rola na tvrdo, takže tam se můžete naučit, jak pěkně dělat rola. Čau, takže teďka si dáme rozehřátí. Budeme dělat asi 3-4 cviky, začneme, že budeme skákat na místě a co každý třeba pátý skok, uděláme dřep. No, raz, dva, tři, čtyři, pět, hop. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. A těch dřepů uděláme aspoň 10. Druhý cvik, a to je trošku pokročilejší, tak je angličák. Jo? Důležité u toho je vyskočit, přitáhnout kolena a potom jít vlastně do pozice kliku. Jo? Šup. Tohle uděláme 15krát. Třetí cvik, a to bude trošku sranda, budu takhle běhat různě a kdykoliv se můžu rozhodnout udělat nějakou rychlou otočku. Jo, můžu udělat třeba něco takového a jdu. Jo, prostě. Prostě co mě napadne, tak udělám. Přesně tak. Procvičovat rameno a zápěstí, tak tu ruku položím na zem a prostě se kolem ní jenom točím, jo? Ruku mám pořád jakoby stejně vytočenou a jenom kolem ní hodím. Jo? Druhá ruka to stejné. Takhle vtipné. Můžete se i různě přetáčet na těch rukách. Zpátky. Dáte si hlavu na zem a chodíte kolem hlavy. Snažíte se dívat pořád na stejné místo. Spíš na páteř, ale to dobré. Dobrý. Super. Tak, budeme dělat dneska teda roli. Rol vypadá nějak takhle. A co budeme k tomu potřebovat, tak je něco měkčího, jo? Nějakou měkkou překážku. Buď to žiněnku, jestli máte duchnu, pokud ne, tak buď to tráva nebo matrace, hlavně to nedělejte na posteli, ať pak nerozbijete postel, ale zkuste si udělat fakt něco měkkého, jo? Peřinu na zem, já jsem taky, jak jsem byl malý, jsem si dával peřinu na zem a dělal jsem na blbiny, takže fakt něco měkčího. A ještě jednou opakuju, pokud se nebudete cítit, tak to určitě nedělejte, jo? Protože některé budou těžké a je to trošku těžší. Jo? Takže ještě jednou rol, mám si ruce a dělám vlastně parakotou přes rameno, přes záda. Jo? Jestli tady tohle nezvládnu, tak trénuji tady tohle. Jo? Pozadu, na druhou stranu, zpátky. Tak dál. Doporučuji takhle to udělat třeba 10krát teďka před začátkem pro každého, ať si zažijete ten pohyb trošku. Takže první krok, který budeme zkoušet na první varianci rolu, tak je dive roll. Dám si nějakou překážku, která nemusí být vysoká, může být podle vaší náročnosti, kdo je šikovný, může větší, delší. A snažím se udělat rola přes tu překážku. Důležité je u dive rolla zpevnit pořádně ruce. No. Když už budete mít dobrýho dive rolla, můžete se k ně rozběhnout. A
trošku tam proletět. A druhá variace bude tak legrační a zvládnete ji úplně všichni, je to spíš takový kotoul, jo. Postavíte se, rozkročíte se a jako byste pro něco úplně sahali za vás, jo. A zase spojíte nohy. Klidně to udělejte nějak pomaličku. Jo? Dobrý. A je to. Tak, další variace je roll s vrutem. Vrut a roll budeme spojovat a půjdeme k tomu úplně jednoduše. Jo. Začnu tím, že dělám rola dopředu. Šup. Jestli mi jde roll dopředu, tak se trošku otočím a snažím se tam trošku skočit z boku. Jo? Nohy mám stejně a skočím tam trošku z boku. Jestli už to zvládám takhle aj, tak se můžu ještě trošku víc vytočit a skočit tam třeba pozadu takhle. Šup. Pokud už zvládám to parádně, jdu pozadu a snažím se to udělat bez zezadu. A je tohle trošku těžké, takže opatrně. Další, co můžete zkusit, dáte si na začátek nějakou překážku a nakonec nějakou překážku, mikinu, cokoliv a snažíte se udělat ten roll uprostřed, aniž byste se dotkli toho prvního a posledního. Dotkla se obojí. Tak jo, na další budete potřebovat něco, čím můžete proletět, jestli třeba máte doma hula hoop, takovej ten kruh, kterým se dá točit kolem trupu, anebo vám třeba tatínek nebo mamka může podržet nějakou tyč, nebo s Davidem jsme si dělali srandu, že to může být třeba mikina, jo, pod kterou musíte proletět, ale důležité je, že třeba letíte v nějakém okýnku nebo pod něčím, jo. Já tady mám třeba a jdu rola, jo, takže cokoliv, v čem můžete třeba proletět. Tak jo, poslední, a to bude výzva na konec, bude to docela sranda. Vy můžete využít tričko nebo mikinu, mikina je trošku těžší a úkolem bude vlastně si z nějakého parťáka, taťku, mamku a on vám takhle podrží mikinu nebo to tričko a vaším úkolem udělá toho rola, obleč si to tričko nebo tu mikinu a vlastně jak dopadnete, tak byste to měli mít oblečené. S tričkem je to fakt jednoduché a s mikinou trošku těžší, takže já to jdu zkusit teďka. Takže Kika mi podrží mikinu, já se tady postavím. No nevím. A zkusím udělat rola vlastně takhle, možná mi tady píš to. No. Tak. Tohle byl pro dnešek teda vše, poslední výzva. A my se uvidíme zase příště. Co je? Jestli se vám tady tohle výzva povede, klidně nám to pošlete. Mně se to povedlo tak z půlky. A já se s váma loučím. Pokud jste dali všechny ty roly a všechny variace, tak doporučuji se kouknout ten stream. My si to budeme snažit dát do komentářů nebo do popisku. A koukněte na to. Jsou tam těžší variace. Ale hodně těžké. Pro většinu z vás asi ne úplně. Hodně těžké tam jsou věci. Tak jo, tak to je pro dnešek teda vše. A mějte se hezky, uvidíme se zase příště. Čau!